Hore, hore. Hore je smer. Kade chcem ísť? Voň, voň. No tak teď už jsem viděl fakt všechno. Zdechni už. Tady hotel 6. Už jsem myslel, že tě dostali. Jaká je situace? Příjem! Česko, tady Hadir. Jsem uprostřed zatraceného podzemního města. Právě teď jsem ve velké místnosti, která vypadá jako malá nemocnice. Těsně pod povrchem. Po Marvovi zatím ani stopa. Příjem. Tady jedna, tady Česka. Pokusuji. Máme několik jednotek, které prohledávají celou oblast. Mnohem víc nepřátel, než nás kdy napadlo. Ten pocit mám taky. Konec. Osobní statistiky. 300 je tam celo dole. Za jeden deň, ty. Proč tě k nás pouští? Tak se mi to líbí. Proč jdu dolů do prdala? Proč jdu dolů? Proč jdu zase hore? A proč? Je to tak na hovno. Rovno alebo doprava. Korene znamenajú víťazstvo. Korene je značka, že ideš dobre. Špatná cesta. Či? Teď doprava. Na dolu. Takovou cestičkou. Nebo. Tam, kde je rebrík, z tej strany prídem. Jasné, čiže chcem ísť tady to a doprava a dole. Jasné, serže. Teraz pôjde cesta doľava. Okej. Tak som zase sa nevrátil tam, kde som prišiel. Nie, dobre, idem. Táhle rýchla chodba, to znamená, že už je okej všetko. Teraz dole. Jasné. A som tam. Okej, ja sa s váma loučím. A čaute, sme tu u party, neviem koľkej ani a... Tohle už hádam bude aj posledná parta, možná. Ježiši, to je Marv. No tak chlape, vydrž. To si pro tebe. Tady! Pomozte mi! Oh shit, to nemám šanci. Ty vole, kam jdeš? Vole, kolik jich tam bylo, do prdele. Oni tam byli, ale pritom tam nebyl Marv, iba zvuk Marva bol počuť. Že som to saveol, vidíš? Chcete vedieť, tak to saveovať. Si tam hodím na dom. No skoro vedelám toho jednoho. Ježiši, to je Marv. To si pro tebe. Tady! Kreturama, raj! Padlino! Kreturama, raj! Padlino! Ty vole. Toto bolo prekvapenie. Oh shit. Tak si mohol som nepočítať, že tam tak nabiehnou partizánskym útokem. Že takže ani metky nevyťahovať Bakalin pred sebe. Celou dobu. Nějak se zlepšili, co jsem to na poslední hrál. Tady byly troška... Teď to sundám, ty mrcho. Šmejde jeden. No pojď, pojď, pojď. Ty džuntoj, či džuntoj, chcipni. Chcipni. Chcipni, hej džuntoj, džuntoj. Chcipni, hej džuntoj, džuntoj. Pekně akáčkem, vole. Vás budu rasit.
všichni nepochcípat, vy hajzlové. Kurva, teraz kam? Vím, že jeden tunel se vrací a naspäť. Kurňa. Fú, ještě, že jsem si to všiml. To prdele. Ty vole, to mají fakt dobrou mušku. Traja za radom kalili revolverik mi, takže... To je väčší damage ako jakáčko, keď kalí. Ale sranda, že nestrávi po sebe. Takže... Takže už viem, že doprava. A viem, že mám shield pred sebe celou dobu. Vidíš, ale to už tam nie sú, hajzlové. A čo je? Ba mŕtvola ho kryje. A čo, jak sa vám to líbí? Vlastne nový výrobok sa dostávať. Bych chtělo heal. Kam to zase do prdele vede? Kam do žití? Kurva, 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 kurva! Bastard je zasraný. Doufám, že ho najdu včas. Není vhodná chvíle na rádiový kontakt. Bych řekl. Mám za ním utíkat. Ne, ty vás se srát někam v tunele. Zbrojnice? Radši se trochu dovybavím. Prdele, to je na hobby. AD1, tady šestka, příjem. Šestko, tady je AD1. Špatné zprávy. Ráf je zřejmě zraněnej. Na zajetí skupinky Vietkongu. Příjem. AD1, tady šestka. Rozumím. Zkus ho najít a zachránit. My monitorujeme celou oblast ze vzduchu. Příjem. Teraz nedržám v žádný ťamani. Aspoň něco dobré. Dobre, ja vám na tú pastičku neskočím zase. Can jumpy, ale ruku nepoužil pritom. Raz kam, doľava alebo rovno? Rovno. Nájdeš tam hovno. Cítim čerstvý vzduch. Díky bohu. Či? Jo. Cítím čerstvý vzduch? Díky bohu. Děkujem. Dobře. Tady je AD1, příjem. Šestko, tady HAT-1. Jsem venku u modrý čáry. Na druhém břehu vidím vesnici. Pořád jsem ještě nenašel našeho muže. Ale asi ho vytáhli ven tudy. Příjem. HAT-1, tady šestka, rozumím. Buď ve střehu, nepřítel je blízko. Posílá vrtulník, připrav si dýmovnici. Příjem. Připrav si dýmo prdolnici. Rozumím, šestko. Konec. Dýmo prdu. Já jsem tak happy, nechci už do toho tunelu, ne, tvůj tunel hnusný. Já jsem happy. Rudá Váško, tady HAT-1, příjem. Tady Rudá Váška, tvůj kous nevidím, HAT-1, příjem. Rudá Váško, tady HAT-1, jsem poblíž tlustý modrý čáry, příjem. Vidím žlutý kous, vykázejí z tlustého porostu. Příjem.
Rozumím, Váško. Potvrzuju. Žlutý kouř. Hade jedna, tady rudá Váška. Nevím, jak se k tomu dostat. Nikde není žádné místo pro přistání. Asi... Kurva! Musím se schovat! Konec! Do prdele. To byla moje C4. Teď mi půjde Charlie určitě po krku. Alebo já, Charlie mu. Nažer se. Máš dost? Tak chcípni. Hade jedna, tady hotel 6. Jaká je tvoje situace? Příjem? Hotel 6, tady Hade jedna. V celé oblasti je zatraceně živo. Vrtulník tu nemůže přistát. Příjem. Hade jedna, tady 6, rozumím. Máme pro tebe další plán. Dál proti proudu je tábor LLDB. Zkus se přesunout jejich směrem. My vymyslíme nějaký způsob, jak tě dostat do nebezpečí. Hotel 6, tady Had 1. Rozumím, konec. A teď začne mazec. Ši tady až. Až teď zdechneš. Ještě jeden. Ako vás je tu málo. Předtím vás bylo víc. Se mi nechce líbit. Ale aspoň náboj do AKčka. Sice je to pásek po 10 nábojů, ale... Mě to potěší. Když je nudze s nábojema. Když je jich tak moc. A náboje nikde. Radši safe. Už sice bol safe, ale to nevá. Radši 10x safe nut, jako pak od začátku celý. To bol mosin. Ne za tým brvnem, hajzo. Ne za tým šutrem ještě jeden. Dva. Ještě po mně někdo kary zákáčkem, alebo to byla uzvěra. Ty vole, ten má presnou kalbu s tým SMkem. No pojď. Jak lehnu? Když mu šla kalba. Čiže to, či jsem ho sundal tým Makarovem? Vole to, že nevím, jump než se ste nony. Boha, to to lama. Už nežampne se ten ze sranej konor. Dole, he? Co mi teda nechce věřit. Jsem ho tím Makarovem trefil. Byla nějaká náhoda. Jedno s druhým dokopy. Dobre. Teraz nevím, či jsem ho sundal, kurňa. Akurát si klekínal. Asi jo. Co to je? Nějaký komunistický šek? Asi jo. Magičem dopobelovat. Taková odvaha. Hotel 6, tady je Had 1. Navázal jsem kontakt s malou skupinou Vietkongů. Dorazil jsem k vesnici poblíž kontrolního bodu Delta. Vesnice je prázdná, vypadá to, jako by civilové zdrhli před pár hodinama. Ve spěchu, všechny jejich věci tady zůstaly. Vypadá to divně. Příjem.